Pustý. To zkuste. To je rychlo. To je tak zajel. To je to stejně jako na sněhu akorát čtvrtý. Ej, Kechle, není to ta moje tyč. To je moje tyč tohle. To nebyla moje. Tak dám to svoje. Oni se budou hádat, pokud sklátí. Ne, já vím, tady mám. Já vím. Teď. A ty stojím na klídku. Jdeš pryč, Vašku. Tak co, jaký zážitek? Ale super, že bychom to natočili z toho? No, to nechci přijít o telefon. No, zkusíme to. Tak počkej. Přichází malý krůček pro člověka, ale velký sjezd pro lidstvo. Malý kopec pro člověka. Jo, jde to. Jo. Já si taky. Tak sem jsme dojeli. Co mi to krade?